Dobře, Pepičku. Kouk. Se ti líbí? Slyšíš to, Pepičku? Slyším. Pepo, věnuj se mi, chlape. Ty. Veliký Pepiček. Teď ptáčky, slyšíš ptáčky? Teď? Slyšíš to? Jo? No. Teď. Slyším. Napiješ se, Pepo? Napij se. Neboj se, myšičky. On ti nic neudělá. Tak jim aspoň sežere židlo, viď? Dobře. Co to je? Jo. Dobré. Kuk, no, co tam děláš? A ty jsi protivá. Slyším. Jo, slyším. Šikovka, Pepiček. Pepičku, zpívej. Co to bys věděl, ne? No, to, kdybys ty věděl. Nekousej, Ty mě zlobíš, Pepičku, ty mě kouseš. nekousej. Ty jsi taky rošťák. No. Pojď do hrníčku. Třeba. No tam. No, kouk. To je nádherné, ty tak, to je úplně nádherné. Vyskočí tam, vidělko? Hop. Dobře. Počkej.
vidíš, dobře. Žloutek, vem si. No tak. Dobré. Dobře, Pepičku. Tak to není pusinka. Kam byl, kam? Počkej. Ahoj. Ano, Pepičku. Půjdeme se podívat na myšičky? Podívej. Všechno ochutnat, že? Potom. Ano, Pepičku. Tak co, máš ještě vajíčko? Škoda. Pepičku. Dáme si dobrodku? Pepo, nech toho, pojď sem, pojď, no pojď. Ne, já tam nejdu. Počkej, to jsi přehnal, ne? Je to dobré? Pepičku, můžu skočit? Pepo, nech toho. Nech myšičku. Myšičku. Pepičku, vylez. Kuk. Podívej. Dobré? Nemláskej potom. Teda, teď co kecám. Pepíku. Nic si z toho nedělej, já říkám myškám taky občas Pepičci. To se tak prostě stane. Jo, a prostě nevíš ani, že Pepičkovi říkám Zdeňo.